Čo, ten má brzdíčku. Tak a uvidíme. Jestli teď půjde cutscene, jak to budeme hrát. Funguje myš. Tady už jsem měl tak 90krát dneska. Tak je piča! Jsi taky dement, ne? Rozlišení, jo. Co je? Co to je za splašenýho dementa? Tak to jsme viděli, to jsme viděli. A teď, to šlo, jo? Ballers, drive by, incoming. Oh motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's crazy around here. Grab a bike and pedal. Subchat, please. Follow my lead. Počkej, pičo. Jej! Počkejte, oživé! Prvá, vole. Borci, vole, takhle by to dopadlo přesně v realitě, vole. Ty píšo. Jak přeskočím to auto, dívej, jak přeskočím to auto! Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Gengi to tady ovládaj. Ty pičo! Ty pičo! Haha! Ty vole, hnedka po nás znovu vylezeš na ulici a na těch to odprášit. Šlapej! Šlapej, jaké průser zrhám! Co děláte? Co dělaj? Ty pičo! Co děláte, vy kokotí? Tyhle to po nás jde celou dobu, ty jítrnico! Jak si to mám uložit teď, kurva? To nemůžu uložit, to musím někde v baráku. Kurva, kam jedeš? Borci! Tak jste, vole, mrdáci! Ši. Ufa, you're making me late. Ježiši Maria, stůj! Stůj! Piče, on je linam. Musím tady hodit, tady to ulicí. Kurva, to není ulice. Pičo, jaká prostitutka. Je tam dole, hochu, neboj, já to dám. Pízďac! Kdo to tady postavil, do piče? Já jsem se rozjebal už tak 40... Prosím! Stůj, ty vole! Piču, rozvolň se. Why you disrespecting me? Já tady jedu a zdisrespektoval jsem Mařku. Asi je tlustá a nedělá pohyb. Rozvolň se, kurva. Kdyby to měl přidávný kolečka, piču, jak je roky. Už jsme ve svým hůdu skoro. Buřte! Shit. Why you bother coming back? What the shit? Ty pičo, na Arboxi, děkuju. Čau Marečku, děkuju za 100 korun. Told them niggas who's jaced. Ride a nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Už bych jel pryč. Things is fucked up. Děkuju Marečku za donate. We need your help. Ah, man, I won't let you down. Bude líp a líp a líp, bráško, děkuju. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I catch y'all later. Ulož to, prosím tě. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. Radku v týře, ne. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Čom se to seklí, ty vole? No dělej, jo, já to uložím. Oh shit, respect blues. Safe is real. Dobrý. Večerní GTA San Andreas, jsem zvědavej, vole. Oh. Ty vole. Máme $350, je trošku západ slunce. Pču, budeš má dobrou cílu. Sweet, hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Pověz mi to, Grove Street Láško. Families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set-tripping, Ballers and Vargos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Pičo. Dobrej satelit, tvoje. Telefonní budka. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down? I'm always down. Let's go, bitch. Horlavý špekenzí za ucho. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy barbershop. Ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut tak up. Ten pohled je docela whatever. Hollywood, jako. I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. Kurva. Why? My family. Ta atmoška. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Parák easy i trošku. Don't expect me to kiss your ass or nut. Mluva je to, bro. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Sváteční řidič. Ty auta jsou tak jakový citlivý trošku. Zarmivo. Jsme mi tu dělat něco s hlavou, jo. Sit down, CJ. Tak to jo, vole. Budej mi nějakej pořádnej sestřih, brácho. Kurva, to stojí 5 kg, Lukáš. Za to nechceš 5 kg, brácho! Vole. Afro a bratku, předveď mi. Předveď mi. Ičo. To afro budu brát asi, ale ještě si to rozmyslím. Kurva. Luxov 18, díky za 46 měsíců resubu, chlape, Luxov 18, ty subscribe 46 měsíců v kuse, děkuju, děkuju, brácho, děkuju. Co je vysoký ježek, předveď. On dělá z krátkých vlasů afro. Ty vole, to je docela stylové, jako to z... Size of your shoes, afro a plnovou, skudrlinky, pruhy, dostracena. Cezar a plnovou. Sub high peak, hoší. Jsem takový stýlek klasický. Ne! Já jsem to nechtěl! Já jsem to nechtěl, brácho! Shit! Tohle chci. Pičo. Hope you stick around longer this time. Haha!
Bude z takovýho mrkev dává. Pičo, bude, má malou mrkev. Respect for the hood, all clean and shit. Looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat? Play. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business. Jak dává ty šluky. Půjmeš jí zubneš a přijmeš stržený. Červený ukazatel zabrze, kolik ti zbývá energie. Ty vole, to bylo vymakaný. Použij a příliš mnoho jídla se projeví na tvé tloušťce. Nekecej! S tím mám zkušenosti. Ukáž statistiky, jasný, respekt, výdrž, sex, appeal. Respekt mám docela bídnej, tloušťku mám docela solidní, ty vole, ale už. Kikio má 0,5, děkuju za novej sabík. Vítej. Jeden, double, full, ty pič, já nemůžu do Ameriky, to je hrubý. Něco víc mi dej. Ty víč, nostalgie. Double deluxe. Full, ty pičo, za 10 doláčů, takový randál. Taková dietka, to si to prdele tohle. Poprosím. Nice and cheesy does it. Už mám peníze. Co dělá, ty vole? Ježíš. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else does that. To nejsem já, vole. Shit, you crazy. Let's get up out of here. To nejsem já. Same old CJ. To je krete. Straight buster. Ty pičo. Run. This pizza parlor's no pushover. To je docela chytrý. Tloušťka má vliv na tvou váhu. Nebudeš moc skákat, běhat, ty vole. A šplhat. What you waiting for, fool? Take us back to the grove, motherfucker. Jseš debil. To je debil. To dám. Takže jde ten most, jo, se střelit, takže... Tak se ščurák. Fakt to jde couvnout rovnou domů, jo? Tak jo. Počkej, počkej. Tak ale... tady by to mohlo jít. Mařka mě jde rozbít golfovou holí! Ty pičo. Ej hochu, to je masakr. Musíš trefit. Jako ten most, jo? Jde ten most teda, jo? Říkáte, ten most jde, jo? To je blbost. Tomu nevěřím. Fakt jde, jo, uprostřed někde. Hop in, CJ. Come on, bitch. Co je? Už jsem docela tloušťka, hochu. Už cítím, jak jsem v piči. Kam jdeš? Jo, sorry, bude. Co se, že mám jít dom, ty vole? Zavez ho domů. Ty vole, bydlí tady, ne no. Ježišmarja. Se nepostral, víš čo. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. On chodí s tím gunem, ne? A já si bych měl jít pak do posilovny bušit, ty vole, nemůžu takhle dopadnout, ty vole. Bo tady na basket aspoň. Já jsem to jít uložit, kurva. Tuhle mi si se možná ještě hrál. Dobrý páčo, ne? Come on, man, give me a break. Bude to příjemné. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again.
take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Ah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Počkej, já si to chci prvně uložit, bratře. Teď nejde zase v misi to uložit. Fuck! Už máme na mapě picičku, což je dost základní, jakoby... dost základní spot na mapě. Chtěl mi Lembre, které je potřeba. Můj sex appeal stojí za hovno. Flame, dík za resub! Tak jdem to přesvištět. Flame, šťastnej novej! Piče, dobře. Když nás u toho někdo potká, jak nás zajebou. There's another two baller tags in the hood. You go get them and I'll keep the engine running. Jdu na to. Co se spojebal, ne? Stop right there. You and me, pal. Země. On mi zavřel káru, ty vole. Zase děláš piču. Ty vole, tady se všude střílí. Už je klid. Tady mám teď kurva sprejovat. Dělej. 2 ze 100, to ses pochcal. Jo, to nemusím všechno. Píče, tady je to dost psycho. Jak to přelejzáš, vole, pičo? Entrem, ctrl, jo. Piče! Ne, shift, no už to vím, jo. Brácho. A sprejuj. On nechce sprejovat, vole, když je moc blízko. No, piče. Ten spray, ty vole. Bacha! Pryč, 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 pryč. Už jsem to zandal, už jsem gangster. Cože, to není dobrý nápad. Ty pičo. Tady ani nemusíš jet na ničí území, ty vole. Jsou nebezpečné, pokud se ní budeš potloukat, přilákáš pozornost. Ty vole, tak proč tam jedem? Já nepoutám pozornost, v žádném případě. To si pamatuju tohle místo, lol. Tady jsme začali. Ty pičochu, to se mi nelíbí sprejovat na jejich území, brácho. Get it over with, hit me. Hey. Hey lady, what's up? Oh. Kurva, jsem tady rozpoutal moc bytku, jsem nechtěně uhodil tu ty vole, ty pičo, kdo jsi byl, ty vole, máš se fokusnout na jednoho, ty blbečku. Součinové gangu, oblekají se do filo, jsou to tví zapřísáhlí nepřátelé, no já vím, teď jdou po mně, vole, tam ta skupina s předtím. Do tváře. Mám mu to nastříkat do tváře. Pičo si až prdel. Čů, zaši. Make it easy on yourself and run away. Get that fool! Tady se nedá nějak bránit. Čů. Nastříkej mu to do tváře! Kurva. No vy tam nevidíte ty vály. Tak dáme pusem.
Do píči. To jsem dopad, vole. My se v piči, stojím tady jak pochcaná sláma, ty vole. Na druhou stranu, tady je mapa. Tak jo. A jsme v piči. Jo, tak tohle místo si taky pamatuju. Hej, tady se furt střílí, jako to je úplně agresivní tady. Čo dobrý tuning, brácho. I'm having this. Nemám peníze, kámo, misi jsem nesplnil. Jsem plně v hajzlu. Kolik? $10,000. Cože, jak to bych bral v realu? Ty... Počkej, $10,000. To není to levný. Tady se mapa otvírala takhle, co? No, no. $10,000, tak to je pohoda. A musím říct, že ta atmoška té hry je úplně legit. Je úplně luxus, to v té době, hochu. Víš co, dívej, ten večer, ty světla, to je, vole. Takže ten most jde zandat, jo? Ten most jde zandat, říkáš. Koti, rozbil jsem si svůj tuning, vole. Tank, nebudu dávat kódy už. Jdu si to savenout, kdyby to náhodou droplo. Mám docela peněz, kurva. S tím bychom měli něco udělat, ty vole. S těma penězma. Čau, Miško. Ty píčo, to je svět, kámo, rozumíš, ty vole. Tady posprej, to je valbáchu, prostě to je jak někde. Rozumíš, jak si prostě teritorium valej, mají tady jenom prostitutky, jakože samice, který ti otevřou náruč za nějaký doláč, ty vole, nejenom náruč. To je v prdeli. Teď to musí být. Čau, patraj si, čau, smajličku. Pičo, ale jede to jak drak. Jede to. Watch for those rollers as I tag this up. Za hordu život položím. Děkuju za rýsám, svajlíčku, děkuju. Tak, teď je to na mě jasný. Ty vole. Dobrý. Tady to bylo kde? Tady. Jde to? Nejde to. Jsem chtěl zvidět, jestli vyleze na ten... Tam byl plot, no. Jarmere, i tobě, chlapé, zdravíčko, lásku. Moc blízko nemůžeš. Tak, jsme v poho. A tam teda mám, vole, ty týpky jenom, vole, vomráčit a pak to přesprejovat, nebo jim mám dát do držky? Co to je za hru, ty vole, tak tenhle dotaz, tenhle dotaz jsme tady ještě neměli, to čumím jak prase. Samozřejmě může se to stát, že vůbec nerozumíš, neznáš hry, ale tuhle otázku jsem nečekal teda fakt vůbec, jako. Máš to by the way napsaný tam. Na streamu. Nevím, jestli je mám sundat. Man, what is your problem? Čo, co je?
You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Počkej, jak kdo řídí? On seděl, rozumíš? Spolu se úplně odjel jak pánko. Fíčo, autonomní vozidla tady v Los Santos už je. Kurva. On si právě nepřesedl, to nešlo vůbec vidět. Já si jám prdel, to je jasný, tu. What the fuck? Get that fool! Damn it. Stoj! Ty pičo! Šlo mneči průser. Vím, že to je nad zemí, tam nevyšplháj, ne? Jsem v poho. Pane! Ne na co uvedu něj, že ne? Počkej, zajímá mě, co ten Poulís udělá, kam pojede. Tady úplně žijou svým životem, kámo, ta hra je úplně... Cože, slyšeli jste tu hlášku? I really like to taste the multiple women. Ty hlášky v tom GTAčku, to je pře... Kurva, po něm někdo půjde bez tak. No, jasný, bo. Get us back to the hood, CJ. Back to the hood. Okay. CJ, I warned you. Hold your vehicle. I ain't gonna say I told you so. Yo, de to. CJ, I warned your ass. Hey, shit, we upside down. Jde, jak nastup, ty vlbečku, vystup! Cože? Tak horší. Ale jde to probourat, to je dobrý info. Já jsem jenom chtěl... Ten měsíc má asi docela úplně guší. Bitch, a má to skvělou atmosféru, ty pičo, to musím uznat. Skákat z mostu, ale to mi, prostě já jsem to chtěl zkusit, oni říkali, že to jde. No ani nevím, kudy jedu, prostě jedu. Buď v klidu. Se přijdu. Jebu to! Sprejovací misi budu mít dost zmáklou.
Nezmenšuje se ten měsíc, když do něj vystřelíš. Já si to nějak vybavuju, takovou věc, ty vole. Tak hochu, jedem už, ty vole. Ty pičo, ten má, vole, brzdy, kurva. Já říkám, že tady mají autonomní vozidla. Je. Nebo se zvětšuje. Už to zandám. You go get him and I'll keep the engine running. Neboj, ty vole, už to mám vychytaný, že ani nevíš jak. Já už úplně vím, ty vole. Já už úplně... Ty vole, co tady čaruješ, vyskoč! Teď to musím dát tu misi, kámo, už to už není... Je to pak DeLorean. Bacha, stříkám. Ale tak nic. Jí chtěl nacákat do ksichtu. Jo, chu, tam už jsem taky byl. Tady po mostě. Čím se troubí? Tím ne, ty vole. Horn. Čau, amíku, děkuji ti za support. Dívej, on řídí na spolujezdcovém místě jak boss. Tak. Teď nám musí vyjít tam to, teď to má dost jako atmošku, kámo, tady ten podvečer v GTAčku. To zvládnu, dívej, vole. Kámo, já už vím, jak to chodí. Ona jede omdlít, jo. That's the best you got? Get that fool! Kurva! Kurva! Ne, rádio vypínám, aby to nemutlo záznam, kdyby se někdo chtěl podívat. Já furt mám tík běhat shiftem. Skákat mezerníkem prostě. Za hordu život položím. Já zase jsem dojel ve spolujezdci jak pán. Teď už v klidu dojet. Ani to není daleko, prostě easy. Žádný pičoviny. Hey. Nezapomeneš, Honzo, dík za novej sub. How you doing on the Fetty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Here, get yourself some peníze. Jík. Kolik mi dál? Catch up with you. Pičo. $200 na bíra. Tak to je dost v pohodě. To musím savenout trochu. Spray nám zůstal, naše první zbraň, dost v poho. Ejve, děkuji za 5 měsíční rýsab, krásný studium roky, tobě chlape, i tobě. What's up? Carl, it's Officer Hernandez. Who? Oh. Officer Hernandez, I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself, you just a bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. Yes, it's damn good. Ta komunikace s policisty. I can't imagine anything worse. Gotta go find me a trick girl later. See you.
Your barber need to be shot for that, CJ. Randolph Press. Hey, you gotta keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang type. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? P-checks man, all they care about is smoking and money. You can't knock the homies hustle, sweet. Them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. Prochate, boy. Balls are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it. We've been putting time in the hood, but we got to get the homies back together. Titulky. Like the old days. Mm-hmm. Yeah. Prostě si musíte vybrat, no. You're right to go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We got to keep our focus. We need some backup. You seen beat up? Them bullets. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah, them bass slangers gonna be sorry now. Hey, beat up is only a couple of blocks away. Oh, you think? Hey, dáš mi taky baseballku, bratře. You try to get any of these crackheads to help you out. Vpravo máte větší info než vlevo. Vlevo píčou jenom tady ty vály. Pokud si přijít zaměstnat. Pokud si pěšky Gčko, přivolám Rydera. And you know yours truly. Grove Street don't bang no more. Yeah, just get blown. Ne, vole, to bude moc, jako... Když chcete webku třeba, tak třeba tady. Když chcete vlevo, vám píšou úplný jako vály. Jako, tady je to prostě nej... No. Ani není info pro vás, ale pro mě. Hey, slow down, fool. You don't even know what store it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the fuck is it? Come on in, CJ. CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, nah, or what? The only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spark. Oh, no, but it's move otroci. Bear, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from around here, punk. Hey, nigga, fuck you. Damn. It's just fucked up. I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city. Piss me off. Look like it's druggy. Up to us then. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling. Bez mláti, tak to může mít pěšky, ne, ty vole. Tady tady ještě hledaj Benga, to můžeš vzít. Ani nevím, vole. Get out of my way. Check it out. Somebody's selling to one of the homies. Mám taky baseballku, ty vole. Tady je policaj, ty jítrnico. Hey, partner, I'm working, man. Go on, run away. Hey, man. Žádný ptání. Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. Jsem se ten Lidlwood. Check it out. Dolejšáku, děkuju za 16 měsíční restart, děkuju. Buster? Nah, I'm down, homie. Hey, grab hold of that bat over there. Show me what you got, little man. I ain't no gang banging. Jeden, pane. I'm going hunting. I love that. Come on, I gotta take a lead.
Man, we on a serious mission now. Don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussies. Díky moc za lejšáku, děkuju. Pajíčko to by taky. Krásný novej rok. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Čo furt do Benga, se neresetuje, no? Biden. Feťácké doupě. Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage. Pičo. Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down. Ninja these motherfuckers. Pičo. Hey, you getting fresh with me, bro? Jsou tady nějaký úskoky, ty vole. Stiskni Enter pro speciální útok. Kurva, to mám mačkat Enter, ty vole, u toho. This busted thing heat tough. Don't let the little man fool you. Hey man, you. Hey, I'm about to. Svěř hvězdu, tady žádná není, kámo. Oh, you think I'm a bitch, huh? Ty pičo. Tady to je teda doupě, hoši, vole. Now ballers know Grove Street families on their way back up. For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me. Ty vole, to nevím, když tam byli světý, teď na nás přijítnou Squarem. Oh, man, they gonna be mad at us. And I'll warn the gang later. But now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker. Pičo, to je zápas sluníčka, hoši, ne? Get out the way, little. Now that the bass ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure. Wanted level. Later, homie. Later, brother. Musím to uložit, čau mi do hlavy Lindo, musím to uložit vždycky, ty vole, musím si na to dávat pozor, to je moc důležitý, jako moc důležitý. Po každý misi, vole. Tři ráno, kurva, my jdeme na misi, vole. Jak dobře bublá, ale ten motor. Respect has to be earned, sweet. Drive through. Není to ta mise. You don't respect me? What I'm saying is, speak up, nigga. I to by mělo hlavu Lindo. Man. Není to ta mise, když si objedná. Čau, Elis. I know, I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man. Yeah, man, what you fools trying to eat? What about some tacos? Tacos? Again? Hell no. Chicken, man. No discussion. America. Carl, you dry. Smoke look like he gonna pass out. Má ty kulomety. Za hordu život položím. I need to find out what year it is. How moms get killed? We gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared. Some people say they saw a green saber doing the work, then speeding away. Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half a Santos you talking about. Just my atmosphere, Pfizer. Hey, bro. They had sprayed the house. I ain't seen shit. Objednávka Big Smoke, a to je na YouTube, jak se to snaží lidi sníst a tak, že? Can I take your order, please? Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.